Uniforma prostě sluší. Zapomněl jste, že tu nosíme uniformu. Rozumím, pane. Ale když ji mají všichni... Nebudete to mít lehké. Tak je to problém. To je tam asi pěkná pakárna. Já tě fakt nechápu, jak si tam mohl vlíst. Zejména, pokud je to jediná ženská na 100 chlapů. Máte dost svých problémů. Proč se staráte o Lisovou? Pak je třeba ukázat něco navíc. Chodíte se sprchovat. Samozřejmě, pane! Tak jo. A nevzdát to. Já neodcházím. Annapolis. Dnes večer na Fandovi.